Co nového se v uplynulém týdnu událo ve světě politiky, ekonomiky a biznisu? Čtvrtý nejbohatší Čech a majitel realitní skupiny CPI Property Group Radovan Vítek čelí žalobě za téměř 70 miliard korun. Na federální soud v New Yorku se obrátil fond Kingstown a společnost Invest Hold podnikatelů Marka Čmejly a Jiřího Diviše. Ti se domáhají odškodnění za jejich údajné poškození při akci, během níž Vítkova skupina ovládla developerskou společnost Orko. Podle žaloby Vítek řídil organizovanou skupinu nastrčených schránkových firem a bílých koní, pomocí kterých vyvedl z Orka nejcennější majetek. CPI obvinění odmítá. Připomněla, že s fondem už vede soudní spor v totožné věci v Lucembursku. Podání žaloby v USA je podle ní pouze snahou Kingstownu domáhat se neoprávněného prospěchu a vyvíjet na skupinu nátlak. Vláda amerického prezidenta Donalda Trumpa navrhuje další cla na dovoz zboží z Evropské unie. Dodatečná cla mají být uvalena na rozličné zboží od vrtulníku přes motocykly po sýry či víno. Američanům nejvíce vadí, že úhlavní rival Boeingu, společnost Airbus, má získávat výhodu v konkurenčním boji díky miliardám dolarů státních subvencí. Pod hrozbou nových cel proto doufají, že unie od subvencování Airbusu upustí. Premiér Andrej Babiš oznámil po jednání u prezidenta jména dvou budoucích ministrů jeho vlády. Martu Novákovou v pozici ministra průmyslu a obchodu nahradí Karel Havlíček, místopředseda vládní rady pro výzkum, vývoj a inovace. Ministrem dopravy místo Dana Ťoka bude Vladimír Kremlík z Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Ministři by se měli ujmout svých funkcí 30. dubna. Více zpráv najdete na peak.cz.